už se natáčí, pešně. No. Proč je tam stop? Dvě čárky a stop. Tak dvě čárky je na pouzování a stop je zastavení. Tak to asi ne, to se nenatáčí. Ale je to natáčí, proč jinak by to tam bylo, proboha? Mondičku. Ano, natáčí. Jo, čekaj. Tak kde jsi, Patřin, pojď tady. Pojď za mnou, tady. Tady, že on je furt v pohybu. Momentiku, tady. Ty máš tu hlavu, pojď ho natáčet, já to neumím. Já než se otočím. Na, zkus to. Ne, to natáčet ty. Když on je zdrhne vždycky na, zkus to ty. Mně to nejde prostě. Zkus to neumím. Pančičku? To by se strašně trhá, protože to je, dívá jsem se, je to 5,45 stíků za sekundu. Není tam pořádně vidět. Jako ty tam není vidět vůbec nic. Montiku, ty tam nejdeš vidět, ty seš tam jedna velká černá kulička. Z tebe je velká černá kulička, která mě kouše. Ty potvoro. Ty potvoráčku. No, já pozvám, někdo jde. Všude ne, nevzal. My ho natáčíme. No, pojďte. Čo? No, ahoj. Pozor, já potřebuji zavřít. Ahoj. Pojďte, pojďte. Počíš dostat. Tak já to stornuju. Já to stopnu, ne? Tak se dalo. Je tam červený. Dvě čárky. Čárky znamenají pauze. Tak to má zmačknout, jakože? Ne, to je, bych chtěl zapouzovat ty dvě čárky. Miminko, spínko. Může to vidět, myslíš, jo? Máme pauzu. Ahoj, Montiku. Ahoj, Montiku. Ty spínkáš? Ty spínkáš. Oni tě zbudili. A stejně spínka. Okay.
hospital.